Mezhair Anantepoil Sour Den Kinoi Odar Nim Hamestagain Sef Frill Tat Viagrimuka for Nehe Sopin Drat Om Frill for Quam Im Stravem Sour Got Rar nebo Quatra Got Sar ne Got to je Got Zar Got Zar Tep Got Zar Tep Got Zar Tep Irmali Chim For Fab Vem Katovan Or Tengis Rot Kivan Far Tep Nir Jodem Ist Mar Den Suvot Am Rar Zar Shem Kivan Ar Dimit Sorven. No, takže tohle budu potřebovat nějak přeložit. Sign in the library, said Ulai of Technumni. Because of the seditious nature of the works on this floor, it is forbidden to remove or copy these works. Kvůli té buřičské nátuře, povaze těch prací na tomhle patře, ono je zakázáno odebírat nebo kopírovat tyto práce. Ježišmarja, se skáče jak hovado. The mystery of the book of note. Mysterium, záhada té knihy, koho čeho note. Jakýho nota, nebo noty, nebo nějakých not. Záhada knihy note. Záhada knihy koho čeho note. Mystery of the Book of Note. Nebo ta kniha se bude jmenuje Note. Záhada knihy koho čeho Note. Jo, tady si poškytnu, že jsem si přečet knihu The Entrance to Hamestagan. Chci za kružku, že je potřeba přeložit, že ano. Mystery of the Book of Note. Záhada tajemství, mysterium té knihy koho čeho Note. The Mystery of the Book of Note by Griff Kunar. The Book of Note, the Book of Night in Masau dialect was written several thousand years ago by the renegade sorcerer Matan Bukous. Ta záhada té knihy Note od Griff Kunara. The Book of Note, ta kniha koho čeho Note, v závorce The Book of Night in Masau dialect
ta kniha Noci v Masau dialektu byla napsána před několika tisíci lety tím odpadlickým čarodějem Matanbukousen, Renegade, odpadlický, přeběhlický odpadlík, regenát, odrodilec, odpadlický, odpadlík, odpadlík je Renegade, takže odpadlický. Najdu si potom dodatečně definice odpadlík, odpadlický. Takže ta kniha Nout, v závorce kniha Noci v Masau dialektu, konec té závorky, že kniha Nout, začátek závorky, ta kniha Noci v Masau dialektu, konec závorky, byla napsána před několika tisíci lety, před několika tisíci rokama, tím odpadeckým čarodějem Matanbukousen. As the last remaining survivor of the caste of sorcerers, he is said to have brought together all the secrets of the ancient art before disappearing mysteriously. Jako ten poslední zůstávající přeživší té kasty čarodějů, kouzelníků. Kasta. Jakožto ten zbývající přeživší té kasty čarodějů. Survival. Přeživší. Jako ten poslední zůstávající přeživší té kasty čarodějů. On je řečen mít, prýmá vzít, přinést dohromady all the secrets, všechna ta tajemství těch prastarých, toho prastarého, starobylého umění před zmizením záhodně. On je řečený, že přinesl dohromady všechna ta tajemství. On prý přinesl dohromady všechna ta tajemství toho pradávného, prastarého umění před tím, než zmizel mysteriózně, před zmizením mysteriózně, záhadně, tajemně. Bring together. Když nás schromážil, dal dohromady. Přivedl dohromady, bring together. Dát dohromady. Seznámit skupinu lidí a podobně, spojit části podobně. Dát dohromady lidi či věci. Přivedl dohromady, dal dohromady. Jakožto ten poslední zbývající přeživší té kasty čarodějů, on je řečený, on prý vzal dohromady, přivedl dohromady, dal dohromady, prý dal dohromady všechna ta tajemství toho pradávného, prastarého umění předtím, než zmizel záhadně, před zmizením záhadně, mysteriózně, předtím než zmizel mysteriózně, záhadně, tajemně. Ancient, starodávný, pradávný, prastarý. Starodávný, pradávný, to pradávného, prastarého umění. Starodávného, prastarého. It contained the most powerful spells in the universe. Spells that make man equal to a god. It can be used to command the stars to speak to the spirits of the dead and to know the future. Takže ono to obsahovalo. Ona obsahovala jako ta kniha Noci. Ona obsahovala
the most na nejmocnější kouzla v tom vesmíru. Takže ona obsahovala ta nejmocnější kouzla. Tam nejvíce mocná, ta nejmocnější. Že ona obsahovala ta nejvíc mocná kouzla, ona obsahovala ta nejmocnější kouzla ve vesmíru, v tom vesmíru. Kouzla, která činí muže, člověka, rovného Bohu. It can be used to command. Ona může být použita. Ona může být použita pro komandování těch hvězd, pro rozkazování, přikazování těm hvězdám. Command. Poručit, nařídit, rozkázat, přikázat. Takže pro komandování, nařizování, poručení, rozkazování těm hvězdám.